Strana 23, cvičení 4, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy, tak se společně pustíme do úlohy A. Cesta měřila 3,2 km, do posud jsme ušli jednu čtvrtinu trasy. Kolik metrů nám zbývá ujít, tak cesta měřila. 3,2 kilometru, ale tady čtu, že má být odpověď v metrech. Takže to je první, s čím se musím vypořádat. 3,2 kilometry převedu na metry. Tak jeden kilometr to je tisíc metrů, takže jich je tisíckrát více. Jsou to menší jednotky, budu násobit tisícem, Pohybuji když násobím desetinou čárkou doprava, tisíc tři nuly o tři desetiná místa. Jedna, dva, tři. Takže já si to takhle tady přidělám ještě nějaké ty nuly. Takže mám desetinou čárku tady. Jedna, dva, tři. Rovná se 3200 tisíce dvěstě metrů. Takže už vím, že ta cesta, tak si takhle znázorním, měří tři tisíce 200 metrů celá cesta, ale mě mluví se tady o čtvrtinách, takže já tu celou cestu rozdělím na čtvrtiny. To znamená, že ji rozdělím na čtyři stejné části. Tak, my jsme tady vyšli, tak a už jsme ušli jednu čtvrtinu, takže jedna čtvrtina je tady a jsme tadyhle, tohle máme, ujdute. No a kolik nám tady zbývá? Takže celek má čtyři čtvrtiny, jednu čtvrtinu jsme ušli, takže nám zbývají tři čtvrtiny. No a tři čtvrtiny z čeho? Z toho celku. Tři čtvrtiny z 3200 metrů. Tak, jsou to tři, takže třikrát jednu čtvrtinu viděli, vypočítám tak, že tohle vydělím. 3200 děleno čtyřmi rovná se 32 děleno čtyřmi 800 osm, krát 800 metrů, což je jedna čtvrtina, třikrát 8, 24, 2400 metrů mě zbývá. Takže 800 metrů, to byla ta jedna čtvrtina, Tady to ještě můžu dopsat, jsme ušli a 2400 metrů ještě, ještě ujít máme. Podíváme se na řešení. Tak, malinko, jinak počítali, ale dopočítali se úplně ke stejnému výsledku. No a já jsem říkal, že já udělám Ačko, no a Bčko čeká na vás. Přerušte si video. Tak to si myslím, že bylo ještě lehčí. Nebo ne? Tak se na to podíváme společně. Tak, máme tady Leona, měří 1,47 metru a Marek měří 152 cm. Kdo je vyšší? Je výškový rozdíl mezi nimi větší než 1 decimetr? No, takže máme tady Leonu, její výška 1,47 metru. Máme tady Marka, 152 cm. No, nemůžu to takhle porovnávat, když to nemá ve stejných jednotkách. Tak já to převedu na ty centimetry, kterých se mně bude lépe počítat, metry na centimetry. 1 metr, 100 centimetrů, centimetry je menší, je 100 stokrát menší jedna, druhá, 147 centimetrů. Takže když to porovnám, 147 je menší než 152, takže na otázku, kdo je vyšší, vyšší je. Marek, no a když je ten rozdíl větší než 1 decimetr, no tak to, to, nejdřív odečtu, 152 minus 147, takže 7, ne 4, bez to je 52, bez 40 je 12, bez 7 rovná se 5. Tak, rozdíl mezi nimi je 5 cm, No a já vím, že jeden decimetr je 10 cm, takže ten rozdíl není větší než 1 decimetr, protože 5 cm je méně. Tak, podíváme se. Ano, převedli, porovnali, zjistili, že Marek 5 cm, ano, 10 cm je víc než 5 cm, takže je to méně než 1 decimetr. Zvládli jste to tak? Tak to jsem rád.